Vážení diváci, vítejte u dalšího dílu Vaření s mým kamarádem Davidem. Davide Mattioli. Buongiorno, ciao, mister, ciao, boss, ciao, diváci. Ty nejsi italský kuchař, ty jsi italský zpěvák, ale milovník italského jídla, tak já se budu snažit dělat italský recepty a budeme si povídat o Itálii, o jídle, o zpěvu, o všem. Jo. Výborný, musíme jenom jedna věc, jo? Protože já bydím v Chroboli a starosta z Chroboli, kde bydím já, sleduje tvůj program a říkal, je výborný kukář, samozřejmě, ale ta majonéze muselo být trošku víc kondenze, víc oleje, jo, starosta. Víc oleje. Ale řekni, ale řekni. Tímhletím, co jsme si tady koupili, se to nedá udělat domácí majonéze. Pane starosto, omlouvám se. Tak. Pane starosto, chápeš. Aby jsme nenudili naší show. No. Tak my nenudíme, ale tak. Co jsem si připravil, jo. Teď to bude poloitalské. Poloitalské, protože máme vepřovou kotletu. Měla by se použít telecí, ale tu jsme nesehnali. A uděláme si, vy tomu říkáte, alla valdostana. Alla valdostana. Tak zkusíme. Základ, budeme si to dělat jenom se salátem. Jsou to dvě takové silnější kotlety. A základ toho je teda maso. Maso, který si dáme na prkínko. A? Já myslím, že český strávníky to bude bavit, protože je to v trojobalu, v klasickém českém trojobalu. Konec konců řízek je italský vynález. Mm-hmm. Američani s Italama se hádají, kdo vynalezl pizzu. Na to dokonce byla mezivládní komise. Si. A víš, jaký je výsledek? Ale počkej, někdo říkal, že v Číně se narodila pizza. Ne. Výsledek té komise je, že tu klasickou pizzu, ano, jak jsme zvyklí, ano, se skutečně udělala v Americe, ale udělali italští dělníci v Americe. Sicilští dělníci udělali v Americe. Zatímco původní ta calzone, no, ta ano, ten calzone. Ta přikrytá, ta je skutečně ze Sicílie, ta kapsa, ta je ze Sicílie, ta vznikla jako první. A ta klasická pizza prý v New Yorku, ale byli Italové. Italové. Takže Italové. Tak teď kotoleta a la valdostana. Tak, ale nemáme. Mi naučíš. Já jsem tvůj asistent, ale ty mi naučíš italský, kapeš? Nemáme telecí kotletu, ta se tady schání trošku hůř. Nevadí, nemáme telecí, ale máme. Ale podívej, jo, co máme. Vepřovou. Tak. Krásnou vepřovou kotletu. Tak. Trošku si ji klepneme. Ty řekni, co mám dělat, já udělám, jo? Hned. Pozor. Jo. Pustíme si pod pánu. Mm-hmm. To je krásně, že se naučím italský jídlo od pan Soukup. To je nádherný. Trochu si klepneme, ale jenom tak jako trochu. Dobře, můžu? Je z kosti. Jo. Tak, ty kontroluješ, jestli dobrý, jo? Malinko, jenom malinko, protože je kost. No, tak takhle úplně malinko nemusí. Takže ještě malinko více. Tak. Jako roky. Tak. Jsem měl zánět minulý týden. Co zánět? Zánět na oči minulý týden. Uči. Tak. Tak. Tak, podívej, trošku. Tak, naopak. Hele, trochu klepni. OK. Víc nebo ne? Můžeš trochu. OK. Tak, stačí. Tak. Tak. Tak, prego. A teď? Grazie. Prego. Trochu si odkrojíme ten tuk. Mhm. Ten nebudeme potřebovat. Já to nerad dělám, tuk většinou se použije při pečení, ale tady ho nebudem potřebovat. Tak, a co s tím uděláme? My opatrně musíme naříznout kapsu. Ano, překladám pro Italové, který koukají na tebe, jo. Togliamo il grasso, chiaramente musíme naříznout kapsičku. Perfetto. La spacchiamo a metà, perché si spacca a metà, chiaramente. Překladám pro Italové, jo. Jo. Naříznáme si kapsu. Ona by to chtěl menší nůž, ale to nevadí. Dělali jsme si kapsičky do té kotletky. Ono, když se to nařízne nožem, tak aby jsme to potom neprořízli někde, tak je lepší to takhle prstem zvětšit. Tak. A do těch kotletek patří sír. Italové tam dávají sír Fontina. Fontina, ale Fontina nemáme. Nemáme Grana Padano. Uguale. Je to kravský tvrdší sír, jo. Měl by tam být kravský tvrdší sír. Ano. Tak ho tam takhle dáme do těch kapsiček. Jo.
Boss, nedali jsme na začátku víno jako z dísky, jo? Dáme si víno. Malinko, jo? Tak, hele, takhle jsme si zvětšili ty kapsy a dáme sýr dovnitř, ano, do té kapsičky. Ano. Tak, víno máme, víno? No, jsem chtěl... Můžu? No, ty menší, jo, protože ty musíš parcovat. Já jenom asistente sem, jo. Sikuramente si. Buona sera. Čau, ty bubaradou, čau. Takže, OK. Takže fontína, místo fontína můžete používat. Tak. Samozřejmě Grana Padano, ale fontína je lepší. Fontína je lepší. Pokud seženete fontína sír, tak samozřejmě ano. My jsme nesehnali, tak takhle vyplníme ty kapsy. A to je všechno. Sýrem nemusíme šetřit a on nám stejně trochu potom vyteče. Tak, a teď lehoun se poklepneme, aby se nám to tam spojilo. Ne, král, počkej, udělám mi, já tohle miluju, počkej. Krásný. Tak, klepej. Že udělám pro bývalá manželka, víš? Bývalá manželka. Krá. Ale, tak. Stačí, že jo? Mezitím, syna pánev, která se nám tady trochu roztápí, dáme máslo. Budeme ji dělat na másle. Tahle ta kotleta se dělá úplně zvolna. Budeme ji dělat na másle. Na máslo si přidáme trošku olivového oleje a úplně zvolna ji uděláme. Hmm? Tak, kotletu máme připravenou. Hmm? Čuče, ty jsi mi to ani nerozsek, to je dobrý. Grácie. Ale nevím, kdo může vyrábět takovouhle... Maton nabíjá. Tak a teďkon klasika. Tohle my Češi známe. Trojobal. Tam budeme potřebovat mouku. A farína. Mouka. Hladká. Mm-hmm. Farína. Hladká mouka. OK. Hop. Takže nezapomeňte, že tady musí být kapsa a sír vevnitř. Vevnitř, ano. Vevnitř. Klasika, strouhanku. Jo, a když jsme mluvili o té pice, existuje další spor. O pizzu je spor mezi Američany a Italy. A o řízek je spor mezi Rakušany a Italy. Ze Česka, ne? Ne. Řízeček, ano. No. Rakušani jsou přesvědčeni, že vídeňský řízek je světový unikát, ale no. Pravděpodobně to tak není, protože kotoleta a la milanéze, milánský řízek byl dřív. Podobný. Takže to je tak. No, podobný to je, akorát Rakušani si myslí, že milánský řízek je podobný rakouskýmu a Italové si myslí, že je podobný rakouský řízek italský. Takže kdo má pravdu? Tady mají pravdu pravděpodobně Italové. Mimochodem, jo? Pravý vídeňský řízek, jo, musí být z telecího masa. A jediná náhrada, která je přípustná, je maso krůtí. Takže ne vepřový. Krůtí, ne vepřový. Tak, teď se nám rozpejká... To je lepší než knia. Ty babá na mě, jo. Hele, počkej, já musím být koncentrovaný teď, co děláš, jo, protože pro mě je důležitý škola. Takže, máslo, kapsa. Tak. Sýr a teď vajíčko. Teď vajíčko. Jo. A musíme to samozřejmě... Ty krásně. ...osolit pořádně. Opepřit. Mm-hmm. A děláme to z kostí. Jo. Kost nesundáváme. Jestli kouká, jak jsi říkal, tvoje mama... Mama v městě Fano, tak bude říkat, ale to není italský, protože italský musí být stelecím. Máme kapeš, jo, co děláme, tak... Víš, co se ještě říká, že někdy... Považujeme věci za malé, abychom, až jsme staří, zjistili, že jsou velké. Třeba dobré jídlo, když jsme mladí, považujeme, že to je normální a není důležitý. To je pravda. Ale když jsme starší, no, to je pravda. Tak zjistíme, to je pravda. Že třeba dobré jídlo
je věc, kterou bych určitě nepodceňoval a je to velká věc v životě. No, to je pravda. Je to pravda. Já připomínám, mám 54 let, jo. Připomínám. Můj ty mamí, máš 54 let. Vypadám Vypadáš hůz. Dneska den, děkuji moc, dobrou, krásný den a krásný weekend. Čau. Ale můj maminka mi připraví na chléba, no. Syn cukr a malinko no. víno. Ano. No, teď, tohle chléba, no. Ano. Malinko cukr a malinko červený víno. Ano. Madonna mi. No, teď říkáš, jo, co to je, nic. No, to bylo výborný. Tak, ale. Takže, klasika. Struhanka. Česká klasika. Struhanka. Strouhanka. Opatrně, já to dělám rukou, aby se mi tam nevypadlo to, ten sýr. Mm-hmm. Tak, z kostí. Ale prosím tě, taký pocit, nepřidal bys tam trochu másla. Ještě malinko, jo? Mm, tak. Tak. Máslo. Tak. Obalíme klasicky v trojobalu. Stačí nebo ještě? Můžeš. Ještě malinko musíme. Takže, ale dobře. Kletka, já to dělám pomalu, aby mi nevypadlo. Tak, a doplatíte máslo, ty? Platím já, no. Ale máslo, jak jsem to říkal, kozí pikola, na dobrých věcech se nemá šetřit. Dobře, takže nebudeme šetřit. Tak, máme roztopené máslo. Aby se nám to úplně nepřepálo, tak já bych tam dal trochu olivového oleje, aby se nám to nepřepálilo. Tak, no a myslím si, že můžem. Teď to máslo by mělo fakt jenom probublávat, jo. Lehounce, ta kotleta se dělá pomalu, takže dáme takhle a bude mít pomaličku do zlatova. Tak, takhle ji tam necháme. A chvilku to bude trvat. Mm-hmm. Ona to máslíčko nasákne a uvidíš, bude do zlatova krásná. Důležitý je, že necháváme z kosti. Dobře. Tak. Mám nápad, jo? Protože teď, jo, sobota, co bude jíst? Znáš drupy? Drupy. Zkusíme zavolat drupy. Drupy! Zkusíme zavolat. My si nevím, jestli bere telefon, ale uvidíme, jo? Allora, zeptáme, ty zeptáš. Počkej. Já mám respekt. Já taky. No tak. On je maršálo. Počkej, maršálo. Nebere telefon, to je jasný. Kde jsi? Na záchod? Kde jsi? Zavoláme za chvilku. Zavolá na zpátek. No, on? Já nevím. Nemá peníze. Nemá kredit. Maršálo, buongiorno! Budu překládat. On nechtěl, viděl můj číslo, nechtěl odpovídat, jo? Allora, sono in trasmissione TV Barrandov con Mr. Soukup e volevamo salutarti a nome di tutta la Repubblica Ceca. Buongiorno, signor Drupi. Buongiorno, è un piacere sentire qualcuno dalla Cecchia, Slovenia, non so ormai come chiamarli, come si può dire. Ricordo che è una velkora dost, che distici Česká republika, že se připojí z drupy. But do you speak English? Do you speak English? Because my Italian is very poor. My English is not so fantastic. So it's really nice to hear you. It's really nice to hear you. But we are in the air now. Daniela called you just as I didn't know it that he's going to call you. But it's nice to hear you. Ok, va bene, překladám, jo. Allora, è un programma di cucina. Volevamo chiederti, ti rismesepta, co budeš jíst dneska? Cosa mangi oggi? Oggi sai che non lo so perché sono tornato stanotte tardi, ma credo del pollo. Nesca? Del pollo con una salsa particolare che sta preparando Dorina. Allora, Nesca drupi bude ist, kurže si nějaký particolární sous, který manželka Dorina udělala jako překvapení, protože on má rád kurže. We have cotoletta alla Valdostana. Ah, oggi qui facciamo la cotoletta alla Valdostana. Buona. Ma che
taky lepá. Ale říkal, doufám, že nevařím já. Ne, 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 nevařím já, vařím mistr Soukup, ne já, jo? Non faccio io, non ti preoccupare. To jsou Italové, no. To... No, to je nebezpečný, si vařím já. Grazie, maresciallo. Un saluto. Mr. Drupi, thank you very much. Grazie, grazie, maresciallo. Ciao, grazie a tutti voi, ciao, ciao. Madonna. Můj problém v italštině je, že já vám celkem rozumím, ale trochu se ostýchám mluvit. Dříve jsem mluvil, ale... Anglicky nevím, jestli umí, jo? To říkal, že, má, že jeho angličtina je podobná jako moje italština. Dříve jsem mluvil poměrně slušně. Moje první žena byla překladatelka z italštiny. Ale už léta nemluvím, no tak... Nemluvíš s ním, nebo nemluvíš? Ne, s Monikou samozřejmě mluvím, ale italsky nemluvím. Italsky nemluvíš. Tak... Jak se má vlastně? Kolik mu je let, Drupi? Drupi? No? Drupi má 70... Serpen bude mít 76. Ale jak chodíte? Na pódium jak chodíte? Nádherný. On je... Ale miluje kuchyna. On miluje... A... On je Ital. Ne, on miluje český kuchyna. Polívky. Bez polívky nemůžeme začínat. Ale uvidíme. Každopádně on je legenda, já si ho pamatuju. Já mám dokonce... LPčko Suprafonu z 80. let Drupi a Hana Zagorová. Musíme podívat. Ještě do Zlatova. No, takhle pomalu, vážení diváci, takhle pomalu. Viděli jste, že je silnější. Tolik jsme ji neklepali. Je silnější, tak aby se propekla do Zlatova, takhle to máslo musí probublávat. Kdybychom to máslo udělali na prudko, tak se nám spálí a nebude dobrý. Takhle přesně musí probublávat. Dobře, mezi tím zpívám, jo? Mezi tím zpívej. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu te. Volare. Ano, vážení diváci, původně to byl pořád o vaření, ale stal se z toho show. No tak to z toho budeme dělat show. Protože musíme čekat. Musíme čekat, ale uděláme k tomu salátek. Tady máme krásnou, jak se to řekne italsky správně, rúkola. Rúkola. Tahle výslovnost v italštině je důležitá. Rúkola. To, jak se říká v ruštině. Aby si mluvil rusky, musíš říct ryba e bůločka. Rúkola? Ne. To se učíš rusky. Ty neumíš rusky. Je moc, že umím italsky. Umíš italsky. Už je moc pro mě. Tak. Uděláme si salátek s rúkoli. Začíná. Voní. Začíná voní. Do Zlatova? Mhm. Ještě necháme. On ten sýr se tam spojí. My jsme ho proklepli, aby se tam v té kapse rozprostřel a on se tam ještě spojí. Ale počkej, já vemu tady, aby jsem tady furt neválel to nářadí. Tak to necháme tady. A uděláme si salátek. Jak děláš salát správně? Já to dělám tak, že dám zelený, tady máme rukolu, rajčátka, olivový olej a citron. Nic jiného nedávám. Jo. Tady pro tenhle ten recept by asi byl možná vhodný salát s balzámikem. Já nedávám, můžeme s balzámikem. Kdo by chtěl těžší přílohu, tak si může dát třeba bramborovou kaši. Ale já myslím, že tohle se salátkem. Proč jsou Italové tak hubení? Protože jí zdravě? Protože ubený? Pijí víno? Hubení? Mně přijde. Krásný víkend všem. Následanou. Díky moc. Grazie. Děkuji moc. Daniele, ty máš pocit, že... Už je dvakrát, jo. Ty máš pocit, že by si měl schodit. Vypadám roky, že jo? Silvestr vypadáš stalo. Dobře. Hele, ale 54 roku. Já jsem ti chtěl říct, že bych ti řekl 45. Máš radost. Tak, kolik jich tam dáme? Ještě rajčátka. Kotoleta se nám tady... Kontrolujeme dolů, nebo... No, že... ještě bych to... Jako je vypadá to dolů? Zlatý, ještě chvilku. Potom. Ještě chvilku, dobře. Ale voní... Wow. Tady máme pětku. Pětku? To je tak akorát. Mm-hmm. Aby to másličko jenom probublávalo. No. Teď je módní vařit na tom přepuštěném másle. To je taky možný. Vážení diváci, pokud máte přepuštěné máslo, tak samozřejmě můžete na přepuštěné másle, to obyčejné máslo, normální máslo s olejem, aby se nepřepálil, pokud
nebude na příliš vysokou teplotu, tak splní podobný účel. Tak, já si tady povídám a takhle pomalu tady krájím. A kolik musí zůstat? 20 minut plus minus? No do Zlatova. Z každé strany do Zlatova. Aby to bylo zlaťonký, hezky. No, ještě chvilku. Máme, ale voní už. Ten sýr v kapse. Tu kapsu si samozřejmě můžete třeba párátkem nebo tak zavřít. My jsme to neudělali, necháme to tak, jak to je. Je to krásný. Tak, stačí. Oni neví, že potom já vezmu domů všechno, co vaříš. Alespoň mám domů, co krásně si vařil. Takže mám pondělí, úterý, středa, půjdlo. Hele, máme tady 1, 2, 3, 4 kameramany, 5 osvětlovačů, to nevybojuješ. Takže dneska ne, jo? Oni ti to snědí. Dobře. Vidíš? Wow. Co? Tak. Pomaličku. Žádný spěch. Dobré jídlo nespěchá. Počkáme pomaličku. Starosta z Krobolí. Dneska nemůžeš vzít nic, protože je výbor. Tak. Uděláme si ten salát. Jak jsem říkal. Mm-hmm. Olivový olej, rajčátka, rukola. Bravo. Citronek. Bravo. Malo lidi dělají tohle. Bravo. A nic. Bravo. Můžeme dát balzámiko ocet? Můžeme. Máš na balzámiko ocet? Občas jo. Ale tohle je super. Bez ocet balzámiko. Olej a citron. Sůl a malinko pepša, tak jde bez slova. Máme sůl, dáme až potom, aby nám... Mm-hmm. Protože když dáme sůl dopředu, tak ono pustí... Se vaří. No, a pustí ta, rajčátka i ta rukola, pustí šťávu, bravo, vodu. Bravo. Takhle bych to nechal. Bravo. Příští týden jste všichni pozvaní na nový restaurant od Pan Soukupa, který bude v Praze otvrženo, protože... Ano, a bude se jmenovat Daniele. Budeme to dělat spolu. Hele, takhle. Televize je závislá na reklamě. Teď v době covidu ta reklama není moc dobrý kšeft. Automobilky neinzerují, nemají auta. Je to těžký. Není to moc dobrý kšeft. Zpívání... Necháme být? Málo vystoupení a tak. Taková restaurace... Funguje zdičky. Možná nám půjde líp. Já uklizím tě, prosím tě, jestli mě veze, budu tady v kuchyni a uklizím. Tak já se připravím na servis. A tady tvůj telefon. Jo. Tam si volal Drupimu. A příště se voláme Michal David, jo? Jo, to je dobrý nápad. Jaká každý týden máme. Co? Tak, dobrý. Takhle si dáme to lůžko ze salátu a na to dáme ty kotletky potom. Takhle si to připravíme. Tak. Davide, si. Já myslím, že to je plus minus hotový. Probublávalo se to pomaličku, já bych to vyndal, pojď. Zavírám oči. A takhle to dáme na to lůžko. Trošku síru nám vyteklo, ale to nevadí, mám to rozříznout trošku, aby jsme viděli, jak to vypadá. Tady můžu, že jo? Si. Jo, anebo velmi sofistikovaným způsobem vypneme tu troubu, teda tu pánev tím, že to dáme vedle. Jasný. Tak. Mamma mia. Pojď, jak se to vytýká, ten sýr. Wow! Přesně takhle to má být, podívej. Přesně takhle to má být. Uvnitř ještě trošičku růžové, vytéká ten sýr, takhle to má vypadat. Davide. No, bez slova. Tak. To je pro mě, že jo? To je pro tebe. Dobře. Po česku. Kotoleta. A la Valdostána. Pomalu pečená na másle, plněná sýrem, osolená, opepřená na lůžku z rukoly a rajčátek. Hele, myslíš si, že bychom s tím
v tvém rodném městě Fano, což je nádherný město, kousek od Pézara. Část Itálie, která chytne za srdce každýho. Myslíš, že bychom si s tím udělali ostudu? Ne, protože já objednám tě a ty budeš vařit pro naše města ve Fano. Červenec Fano, přijde mistr Soukup, jo, vaříš ty. Tak, já myslím, že takhle to je. Na nedělní oběd, podívej, jak z toho vytéká ten sýr rozehřátý, pomalu pečený na máslíčku, na lůžku. Nádherný. Na nedělní večer, vážení diváci, na nedělní oběd. Večer by se mělo něco lehčího, ale není to tak těžký. No, ne. Ostudu si neuděláte dobrou chuť. Udělejte si to a Davide. Čau. Můžeš pokračovat. Na skrzenou. Čau. A jsme zapomněli v tomhle díle si povídat o zpívání. Tak příště. Já nemám čas teď. Čau. Na dnešní recept se nejlépe hodí telecí kotleta s kostí, ale jde nahradit i vepřovou kotletou. A právě tu jsme si dnes uvařili my. Připravíme si tedy vepřovou kotletu s kostí, sýr grana padano nebo jiný kravský tvrdší sýr, dále budeme potřebovat máslo, olivový olej, hladkou mouku, strouhanku, vejce, pepř a sůl. Jako přílohu jsme zvolili salát s rukolou a šeri rajčátky, který lehce zakápneme olivovým olejem a citronem. We'll be right back.